v poslední sobotě. Jsem hrozně rád, že můžeme být tady v tom objektu, tamhle děkuji Honzovi, díky kterému to vůbec jako tady mohlo jako proběhnout. Ty základní věci jste už asi všichni slyšeli, tak jenom v rychlosti záchody jsou tamhle, Wi-Fi na bez hesla, pití tamhle, aktivujte si svůj vlastní čip, potom můžete pít, ideálně abychom propili 6000. Tak, jsou tady nějaké přednášky, jejich hromada, takže uděláme to hodně rychle, aby to všechno jakoby bychom stihli. Na druhé straně spousta lidí je tady jako novejch a třeba jako se neznáme úplně tak jako skvěle. Tak uděláme takovou mini aktivitu na rozehrání se a vůbec na začátek jako toho celého skvělého našeho dne. A to je taková, že vždycky jako jeden z nás tak půjde ideálně takhle jako do prostřed, aby na něj všichni jako viděli. Užije si jako svých, nevím kolik, 15-20 vteřin jako slávy, řekne, kdo je. Já to jako rovnou budu dělat, takže já jsem Vítek Ježek, ahoj. Řekne třeba, co dělá, nebo co, jako, co bych nám chtěl jako sdělit, tak já kromě toho, že třeba tady jako trochu se snažím právě poslední sobotu, tak rozjíždím Rekola, což jsou tady jako sdílený bike sharing v Praze, a řekne jednu věc a ukáže jí, kterou jako ho baví, nebo co by nám jako chtěl říct, co by si třeba ty lidi mě zapamatovat. Takže já jsem cyklista, jo. A ten další, který půjde, tak zopakuje moje jméno a zopakuje to, jako, co já dělám. Jo? A potom představí se zase jakoby sám. Takže jen tolik jako na úvod. Představí on to poslední, ale všichni to 30 dní? Ideálně představí, ale všichni to je na úvod. Budeme představit poslední 3 lidi, jo? To znamená jméno a to, co dělají. Ty vole, jsem nějaký. 3 lidi dáte. Tak snad přednopnou lidi, co znám. 3 lidi dáte, jako, já vám věřím. Tak. Tak ahoj, to byl Vítek, a je to cyklista. A já jsem Honza Doleček, říká se mě Džuzna, jsem programátor, dělám v Brně, děláme hlavně e-shopy, hledáme programátory, takže kdybyste někdo měl trás, tak se mě ozvěte. A co mě zaujalo, tak já mám Meka a ten je vždycky zaujíme něčím novým, to je úplně super. A teďka musíš ale předat někoho. Všichni všichni ostatní to mají těžký, já mám přes 2. Třeba byl Vítek, byl cyklista, kluču zná. Já jsem Karel Čížek a já programuju. Mimochodem, když neprogramuji, to píšu. Jako literaturu. OK, hi, já jsem Dan a cítil jsem chodil na Gimbal dlouhých 4 roky. Programuju jako ve všichni a taky dělám nějakou hudbu a v poslední době se strašně moc zaměřuju na client-sideový JavaScripty, protože jsem strašný UX freak a to mám rád. A krom toho hrozně rád vyvíjím jakoby činnost, která zahrnuje cigaretu v mojí levý ruce a kafe v mojí pravý. Přede mnou byl Vítek Ježek, po něm byl Honza a po něm byl Karel. Musíš to zablokovat, kápeš. Vítek. Ano. Honza. A Karel. Zavědlo. Já jsem něčím koupil. Super. Tak, Martine. Co? Ahoj, já jsem Martin Major, jsem programátor, pracuji v ČSFD a baví mě data, ukládání dat, rozdat, všechno s datama. Přede mnou byli Vítek Ježek, Džuzna, Dan a... Dělej to. Ne, já to budu sabotovat, já se tohle nevím. Tak to je všechno. Já využiju práva představit se až jako přednášející. Ale to pak už jasně. OK, tak jo, tak Honza bude jako přednášející. Tak, teďka možná ten kde za kamerou. Ne, to není zapotřebí. To by bylo zase, já tě vezmu. Ale to s ní neumíš. Já to zvládnu. A já se to zrovna, teď já jsem nedával pozor. No to je špatný, no. To přehraj zpátky vlastně. Já jsem Zdeněk, programuju jako všichni tady, že jo, pracuji ze Skypeu. A před mnou byl Martin, který nic nám neřekl, co dělá. Ten už odešel teď. Data, ty já nemůžu zobrazit. Dan, cigáru, kafe, něco takového, že jo. Kdo tam byl ještě před mnou? Kaj. Jo. Sani. A něco takového. To už je a ty? A ty? A jo, já programuji. Ty jenom programuješ, jo? Tak dobře, no. Tak jeď.
No. Abych nezapomněl, kdo byl přede mnou, tak když tam byl Dan. Tebe už jsem zapomněl, že jsme poslední. Zdeněk, Dolek. A nevím, vy všichni programujete ve stojí, já programu v sedě teda. Tak mě toho mě baví lezení. A ještě studuju na fitču. Jo, jsem Honza. Ale máme ti říkat teda Kasper, jo? Je to úplně jedno. Okay. Tak jo, tak já jsem tady poprvý. Já jsem Ondra, studuju na střední škole programování. Tohle byl Kasper, Zdeněk a tak dále. Kasper, já. No, a rád. Tak co, co rád děláš? Spíš? No, rád spím. Tak jen spíš. Jen spíš. To mě mohlo lepat. Jo, ahoj, já jsem Martin Bukeš, Zdeněk, Kasper, Ondra. Ondra neví teda, co dělá. Kasper teda ten leze prej. A Zdenda programuje. Takže to. Já jsem podnikatel, developer na volný noze a k tomu ještě právě tady učím na střední škole Ondru PHBčko a nějaký základy Linuxu, takže. Jo, a ještě taky se snažíme v Kolíně rozjet coworkingový centrum, tak nám držte palce, když jste. A to je teda aktivita? A aktivita hraju fotbal. Takže ahoj, já jsem Vojta Kohout, znáte mě spíš jako Tarose. Přede mnou byl Vítek, Martin, a tak dále. Co rád dělám, tak já si taky dám to kafé, ale bez toho cigára, protože to okazí chuť, nebo přehlušuje chuť té kávy, takže... A to je, si myslím... A vůbec. Já vás zdravím, já jsem Petr a kromě toho, že programuju, tak rád opouštím svoji komfortní zónu, dělám takový výlety z komfortní zóny pro různý zájemce. Takže přede mnou kluci, co byli, tak Taros teda popíjí kávičku. Představuji si tu kávičku, teda tak máš pochvůl. Martin. Kasper a Ondra se učí. A já docela rád hraju divadlo. Tak jo, ahoj. Já jsem Tomáš, nebo Suši se mi říká většinou. Chodím taky na fit, teda už, no tak jako chodím. Pracuji tady s Vítkem, Vlastou a Petrem a ne, možná ještě s někým. Jsem programátor, představím vám tady zbytek Martin, ten hraje Focus, Taros, ten pije to kavčo, Petr hraje divadlo. A teď se zapomněl, co jsem ještě říct. Tak já rád dělám třeba. To bylo zákeč. Moje jméno je Tom Hrbáček, tak se podepisuji na fóru, možná to mám tak 3 příspěvky. To znamená, že jsem nováček, programuju, jsem s tím neskončil, ale programuju krátce. Martin, učitel, PHP, Taros, což je to bylo? Blín metr. Připomeň si, cigára. Herec. Dělista. Já taky rád sportuju, ale abych to měnil, abych nebyl pořád sport, tak jsem knihomol, dost čtu. Takže čtu. Takže ahoj, já jsem Jirka. Přede mnou byl Petr, divadlo. Tak to já ty. A pak Tomáš, taky Tomáš. A to bych měl. Čtu. Jo, že hodně čte. Já studuji výpočetku na Proseku. A programu se jako tady všichni a oblíbená aktivita je tenis. Jirka. Ahoj, já jsem Jirka. Jak to by to? Já jsem takový ten projekták, který jako to programování moc neumí, ale občas jako programu. A hrozně rád taky piju kafe, ale poslední dobu jsem spíš fančmerky do whisky, což teda vypadá podobně, ale chutná to trochu jiné. A přede mnou byl Tomáš, který dřepuje. Pak tam byl Tom, který čte. A Jirka, který struje. A hraje tenis. No to samozřejmě. Ale ne. Jasně. A ty? Co? A ty? Kafe, whisky. Jo, whisky. Whisky. Dáme dohromady, nevím. Ahoj, já jsem Kubajs. A přede mnou tady byl Tom, to je
který čte, Jirka, který studuje a Joska. Ten má rád disku. S ním souhlasím, to se nevím, až to, protože je projekťák. takže já programuju v současnosti v Social Bakers, baví mě data, analýza, databáze. Aktivita čtení a ta miska. Takže nějako, jak to máme ukázat? Aktivitu. Asi takhle. Ahoj, takže já jsem taky Jirka. Jirka prostě, no, já programuju hlavně nete, ale poslední dobou věnuju spoustu času i Angularu. A přede mnou byl Jirka, co studuje, pak Joska, což je projekťák, a teď jsem zapomněl, co má rád taky whisky a kafe. A já teda kromě toho, že programuju, tak mám rád ještě matematiku. A jak se to máme jako ukázat? Nevím, to skvětší. Počítání na prste. Tak jo, já se jmenuji Ondra. Přede mnou byli Jirka, Kubaj a Joska. Joska, ten má rád tu whisky s kafem. Jo. Kubaj s... nevím. Jirka má rád matematiku. Tak já teda programuji jako asi všichni. Jinak krom většinou mě znají lidi jako Budrys for. A rád, nevím, rád řídím. Tak nějak řídíš, jo? No. Čau, jsem Vašek. Já tak nějak studuju FIT. Taky programuju občas. A jinak věnuju se teda hudbě, poslední novou kytaru. A před tebou? Přede mnou byl Jo, tady Kubajs. A já můžu vidět, co dělat teda. Ty přeskočí, já jsem tady Josko, on se čte whisky. Potom tady Jirka. Jo, ten počítá. Řidič Ondra. A dobrý. A asi se nespomenu s tím Kubajs. A to už si dal 3, ne? To myslím, jo, takhle. Já jsem přeskočil. Já jsem Olda. Jak vidíte, jsem sportovec. Takže já teďka na dovolené. A dělám programátora v Mladý frontě. Přede mnou tak byl Vašek. Ten, cože jste dělal? Ale ten gitarista, jo. Ondra ten rád řídí. Pak jsem si zapamatoval herce divadelního. Martina, tomu držím palce s Kubovým centrem v Kolíně, pocházím taky z Kolína. A Vítek, ten cyklista, očividně šikovnější než já. Čau, já jsem David, možná mě znáte z fóra jako Matěj 21, tak já programuji asi jako každej a jinak ze záliv nepiju whisky, maximálně s kolou teda. Už nestuduju, tam jsem vydržel měsíc, neřídím, protože nemám řidičák. A nesportuju, protože by to ještě dopadlo hůř než s Olda. Tak spíš, ne? Nebojíš. Cože? Nespíš? Spím, no. Dobrá to nebo, ne? No, a třeba se ještě seriály. A u toho třeba piju kafe. Což tady nebylo. Přede mnou byl teda Olda, který sportuje někdy. Pokud nemám omenou ruku. Vašek, který hraje na kytaru. A... Ondra, já jsem si myslel, že to jsem to zvorát. Ten rád řídí. Ahoj, já jsem Tomáš Janák. Momentálně se snažím propagovat Superfaktoru, což je nový online fakturační systém u nás. Přede mnou byl Olda, který sportuje. David, který kouká na seriály a spí. A Vašek, který hraje na kytaru.
Jo, a já dělám vodní sporty. Já vás zdravím. Já jsem Petr Šumér, trošku jsem se zpozdil, protože jsem se spadl místo, byl jsem na náměstí Míru. Tak jsem trošku chvádal sem. Jinak programuju, hned jsem začal tak 2,5 měsíce zpátky, co mi to nadchlo, díky tomu jsem se vlastně zjistil, že jo, i poslední sobota. A chtěl jsem do toho víc zapadnout, protože to vlastně v rámci toho programování, co se bude probírat, tak jsem zvědavej. Jinak já rád jezdím na kole, ještě nemám teda cedulku. A přede mnou byl Olda, ten jezdí občas na kole. Matěj, ten rád spí. Vašek rád, ten hraje na kytaru. A Tomáš, ten má rád vodní sporty. A tvoje aktivita, ideálně bys tam ji nějak jako vizualizoval? Jako ukázal. Jako třeba já jsem cyklista, chápeš? Jo, já jsem taky cyklista. Potom rád jezdím na snowboardu. Super. Kdo tam dál máme? Máme tam někoho? Nevím, ještě. Já jsem Karel. Přede mnou byl Petr, to byl cyklista, co rád jezdí na náměstí Míru. Před ním byl Tomáš se superfakturou a to bylo vodní sporty, jasně. Předtím David, ten neřídí. A já jsem spinakrista na jachtě. Třeba. Jsem tahal, ano. Jo, a jsem programátor, no tak to je zbytečný, tak říkám. No, tak já jsem Lighton, jak si znáte, buď z chatu nebo z Florenu z Jirabu. A já programuju. A studiuji, nestuduju, mám zlepšený studium. A teď jenom byl, nejen se naplněn. Ale tahá za lano. Pak tam byl, tam byl Petr, to je cyklista. A Tomáš. Tomáš. Jo. A ten jezdí na vodě. Ten ještě někde? Jo, ještě já. Zdára, jsem Honza. Takže programuju. Přede mnou byl Karel. Jo, asi děláš, ale... Co? Tahám lano. Jo, já si pamatuju, co jsi vybral, jo, ale nevím, co si to děláš, takže dáš. No a potom David ten rád spí, že jo, a kouká na seriály. Petr ten, ty... Taky nevím, no, ale co děláš, ne? Snowboardu. Jo, ježiš, já jsem boardu. A ty jdeš divadlo, ty jsi No a já rád dělám extrémní sporty a rád chlastám. A jinak Honzovi děkujeme, že tady můžeme rozdejt. Tak kdybyste někdo chtěl, tak tohle je takový jako nový klub a je soukromý, zatím jakoby není úplně oficiálně otevřený. Takže kdybyste někdo chtěli, tak jsou tady takové akce, jako v podstatě možný kdykoliv, je to nekuřácký, což já teda mám hodně rád a proto tady hodně jakoby trávím času, protože člověk přijde domů a může se nahnout tak, jak přijde a zase se zrál z hodně. Je tam ještě někdo? Že to je všechno. Ne? Takže vlastně. Tak já bych tady bacha. Čau, já jsem Filip Procházka, s Forem jsem dřív byl jako osypan, teď jsem tam jako Filip Procházka a možná zdáte kdy vy, možná jak tady používáte. A v současnosti dělám na dámy jídlo, takže rád testuju dámy jídlo. Tak to byl Hosipan neboli Filip, já jsem Vlasta neboli Paranoik, programuju a baví mě filozofovat o smyslu života, vesmíru a vůbec. Vy jste úplně nepustili ty naše předky. Kštěný aktivit. A on krátkou paměť. Cože? No tak nějak to, Vašek? Jo, tak já jsem Vašek, jak taky programuju a teďka to taky tak trochu hledám práci, tak kdybyste někdo měli něco zajímavého. A aktivit je na den. Taky no, program mám. Jo, přede mnou byl Losta a Filip. Filip. Tak asi zbývám já. Já jsem Jáchym Toušek, na forumě znáte.
první kemenům a asi teďko nevím, co víc říkat, je takový rychlo. To je 15 let skvělý. No, ne, já myslím, že jsme to zvládli úplně krásně. No. Teďka teda super, díky všem za představení. Už se snad možná některý trochu známe, třeba v divadlu. A teďka bych teda se nějak tady rozkladal ty židle, abychom mohli sklídnout první přednášku, kterou nějak jako to... Tak se zkusme nějak tady to...